největší plotínka, na nejvíc, já to tady mám nejvíc 9 a asi vidíš, jak hulí, no má je to pánev. Pořádně vypálit. Mezi zapni digestoře, nezapínám, protože by to nebylo slyšet. V momentě, kdy taky rozpálne, je dobrý, když má silný dno, aby držela teplotu to pánev, jo. Na nějakou jebku. Ani to nemusí být teflonka, ale silný dno. Volej. Prostě se zaplní dno. Ten se rychle rozpálí, tím jak je horká ta pánev. Zase začne hulit. Dobrý. Začíná hulit s vojem. Jde tam maso. Natáčím, no? Musíte to dusit, musíte to prostě smažit. To máš nějaký velký chvůstek, tak to prostě rozdělíš ledečkou. To je všechno stejně protečený. Super, maso z toho vydám, nechám tam ten vypek nebo vejít. Dobře, co nejvíc rozpálit. To mi to spadlo, koukám. To je dobrý, no, ale už se stalo, že by to spadlo nemělo. Takže maso jsem to vydal, je opečený, zase rozpálím, cibule. Spod na pomoc. No, musí to šoudit. Super, zbytek zeleniny. Zastovat. Pod naplno. Můžeme to něko napálit jako trošku, má barvu. To se musí smažit, nesmí se dusit, jo.
úplně vyteklo. Furt jde na plno, páne. Necháme ho tam. Tak, já se to nechám malinko napít klidně ze spoda. A teď už se připravím, všechno se tam hodím a budu totální vychovka, no. Mám zbytek kečupu, to bude akorát. Tak, a jedu. Lžice hořce, klidně může být kremská. Worcester, zakápnu takhle, 2x, 3x, 4x. Ten kečup. Toho tam navalit tak děcku a pak je to zalít povolé. Akorát. Tam tak. Jo? Už to? A to je ten všechny? To je ten pravý gel. Tak, můžu dát sriraču, nebo nějaký čili, pokud to třeba hodně pálivý. A teď už jenom rychle dovařit. A nechci, aby ten gel z toho šel pryč. Takže to jenom takhle tam projít valem rychle. A vypínačka. No. A to je ten kaťák.